Každopádně, Čechíku, máme tady takovou prekérní situaci. Koukám, že v názvu streamu Shelby CK. Co k tomu říct? Shelby je postava, kterou fakt buduju dlouho. Jo, co si budeme? Jo, bude to, myslím, že to je rok, nebo jak je to dlouho, co byly spuštění pohodáři? Já jsem byl na prvním spuštění pohodářů a to už jsem měl Shelby. A to už rok bude, ne? 11 měsíců, rok? Rok a půl určitě ne. Já si pamatuju, že to bylo minulý rok v prosinci. OK, budeme dělat, že je to nějak 11 měsíců až rok. Takže cca tady rok. Tak, a hele, řeknu to takhle. Já jsem dal na strýčko Shelby CK. A tolik lidí mi napsalo po hodně dlouhý době. Fakt jako ranec lidí, ať to nedělám, jo? Já to chápu. Každopádně jsme si s Pagim něco dohodli. Jo, nevím, jak to dopadne, protože se situace změnila, takže nevím ještě, jak to celý bude. Nechci, abych něco udělal, čeho bych potom mohl litovat, určitě. Tím, že tak, no, každopádně já nevím, jestli se vůbec na Shelbyho dostaneme, protože za první mi nefunguje Discord a za druhý máme suspendaci a nevím, kdy mi absolutně končí. Jo, zítra vyjde na YouTube video. Jo, výborně, tak už nemám suspendaci. Každopádně, tím, že jsme to zapli po takovýhle době, tak určitě si zarpíme za Shelbyho, nemůžeme řídit. Jo, máme zákaz řízení kvůli málem zabití boxera, jo, což je taky na YouTube, bych chtěl podotknout. S tím, že dneska určitě budeme RPit za Shelbyho. Co se týče Shelbyho CK, tak přijde mi určitě blbý si dávat CKčko v tom ohledu, že v momentální chvíli je tam na to G sám. Jo, reálně, já jsem mluvil nějak s G'm a G prostě by byl sám na akademy. Jo, do toho by, tím, že jakoby jsme ztratili seržanta jednoho, což byl Puggy, potom jako Rob, tak má hodně ty věcí v osobním životě, takže nemůže moc jakoby, co se týče tady toho, nemůže nějak fungovat. Takže potom by se k ním musel přijat Mára, s tím, že Mára toho má taky hodně. Nedokážu si představit, že, já nevím, kolik jich tam je, přes 30 lidí prostě, že by měli kluci ve dvou lidech, to je prostě jako víceméně nemožný, sám se to zavyžíval a bylo to fakt jako nepříjemný, bylo to fakt jako nahovna situace. Takže mi to přijde tady v tom ohledu jako špatný. Na druhou stranu vím, že Shelby se nemá kam vyvíjet, jo, že ta postava prostě nepůjde vejš jak na kapitána. A jestli by měla jít vejš, což je na komandéra, tak to není určitě jako blízku, jo, nedokážu si říct, že v roce 2024 tak jako bych měl komandéra už jenom z toho důvodu, že je tam Harvey, je tam Dix a za to vedení to skvěle jako zvládají a nepotřebují tam jako žádnou posilu a spíš je problém s těma seržantama, protože na něj jakmile jdu z těch pozic deputy na ty pozice seržanty, tak je na něj velký nával a mají to o dost složitější než, nebo z toho začátku to mají složitější a nějaký to bohužel neunesou. Sami degradovali na trénu a udělali road to captain. Jo, to je další věc, prostě ta Shelby už má prostě nějaký záznam, kde už prostě je to RPčko, není tak, jak by si ho úplně představoval. Jo, furt je to jako takový funny RPčko, ale kolikrát prostě to funny RPčko nejde a jo, a je to blbý, když prostě ty máš RP něco seriózního a prostě to nejde. Každopádně, dneska si vyjedeme určitě na patrolu. Tím, že postava Shelby je pro mě hodně důležitá a baví mě to, tak to nechci ukončit. Na druhou stranu někdy mám fakt chuť se na tom spronutím celý vykašlat a říct si prostě, že to nechci dělat, že prostě nechci jakoby tam chodit za nějakých určitých podmínek, který jsme si včera vyříkali. Každopádně rozhodující věc, co se týče Shelbyho, nechci to nějak natahovat, přijde mi to prostě poslední věc prostě, co se týče Shelbyho CKčka, já už se chci rozhodnout, protože nechci prostě o tom přemýšlet nějakým stylem, už teď je to prostě takový jako lehčí nátlak, který bych chtěl mít co nejrychleji vyřešený. Co se týče mých plánů, co s Shelbym udělám na 80%, tak ví dva lidi. Dobrý den. Dobrý den, pěkná bunda. Jsou dva lidi, který nějakým stylem tuší. Dává to i smysl si dát CK, Clark down, boxer skoro minus, je to psychický nátlak, true. Dobrý den, pane Šlopa. Dobrý den. Tak jo, tak jdeme, ne? Jdeme asi patrolovat. Tak ho tady máme. Dobrý den, dobrý den. Co říkáte na můj fitík? Hodně dobrý. Každopádně ohledně zítřka, tak to nebudu streamovat, jo? Určitě to nebudu streamovat,
budu to točit, protože si myslím, že to bude mít lepší vibe. Proč jsou všichni na stanici? Ono se něco děje, nebo? Neděje se nic, nebo já jsem teď to přišel nevím ničem. Aha, tak ale spíš mají asi poradu, nebo nevím. Pojďme s Fukučím? A pak bys RPl nelegál, nebo jak, nebo jestli budeš vůbec ještě RPit? Hele, to je dobrá otázka. To je dobrá otázka, co budu RPit dál. Určitě bych RPl na nelegálu a ten ilegál by mi chyběl, no. Takže co se týče legálcharu, tak to bych se měl rozhodnout, ale víme všichni, jaký je LSPD. Jo, uklízečky LSPD. Ne, nebudeme jít. Ne, ne, to byl joke, to byl joke. A k LSSD nevím, jestli se chci úplně vrátit, protože by to bylo to samý, že jo. Tak co, koho vytáhneme? Je tady někdo? Zdravím, jdeme na patrolu. Až jednou. Půjdeme na patrolu spolu. Můžem, můžem. Tak vytáhněte scout 220. Ok, musí to vytáhnout dvě, na to nemám právě. Ok, popič scout 220. Hej, tak co ti je? Proč nefungují ty scouty? Tak on to nejde. Nejde no. Hej, můžu vytahovat vůbec něco? Já nevím, proč to nejde zase. Počkejte, tak je tady Parkera? Your call. Není, tak Harvey možná no. Harvey tady jen. Prosím. Dobrý den, pane Harvey, prosím vás, nevíte, proč nejdou vytahovat scouty 220? Nevím, možná budou na podtahu, ne? No tak tam by nebyly úplně všechny, ne? No to je dost možný, že jsou. Aha, ok, děkuju. Zajďte se podívat, prosím. No, my tam jedeme. Zatím. A. Jo. No tak jo, tak počkejte, tak vezmeme ostatní deputy teda. Ano? Tak bude asi nějaký problém někde, protože teď mi říká Fukuči, že byl na obou obtahovkách a nikde nic není. No to přišlo divný, no, že by byly všechny scouty na obtahovce. Tak nevím, dobrý. No. Já nevím, čím mám teď jet, že jo. Tak mi chvilku počkejte, já to vyřeším. Jo, chvilku. Tak já počkám. Jo, takže co se týče CGáčka Shelbyho, který, jo, upřímně nevím. Potřebuji se rozhodnout a ještě se popřípadě s někým domluvit. A hlavně se potřebuji domluvit s Pagim, jo, to je jako hodně důležitá věc. A jakmile se domluvím s Pagim, tak zítra se podle toho rozhodnu a podle toho vám dám vědět. County 6, 10, 8. Jo, dobrý. Alamo, jo. No tak řiďte, já nemůžu řídit do konce roku. Začeknu za Romanem, to můžu. Jo, jo. Vaše volačka? County 308. County 6, County 38, otečka jako Adam 3, Adam 3, 10.41. Já fakt nevím, bráško. Yes. Dobře, šerifo, vy mě tam odrobičujete na polubovku. Tam 15 na to, kdo mě potřeboval do týmu minus trojky. No, už vnímám. Co se ho stavíme? Mám zapomený čelní sklo, 106 v městě. Kolik jel? 106. To je více jak polovina, tak to máme no, o papíry. S tím, že má zapomený čelní sklo. Vrým paní říči, tady úřad šerifa, vystupte si z vozidla a běžte na krajnici. Dobrý den, pánové, nachází se ve vozidle ještě někdo? No, no, no. Výborně. Tak jo, kdo z vás byl řidič? Já. Tak mi přejte ID kartu a řidičské oprávnění, nebo stačí jenom řidičské oprávnění, jestli máte. Tak, pane Black, víte, za co jste byl zastaven? No, to fakt jako nevím. Fakt nevíte, tak. Podívejte se na to vozidlo. No. Tak, nepřijde vám něco divného? Nepřipadá, no. Prosím? Nepřipadá, no. Nepřipadá, a to čelní počkejte, sklo? Počkejte, počkejte, já to čelní sklo opravím, jo? Ne. No počkejte, koukejte, já vám něco ukážu. Slezte z toho. Mhm. Jakoby oni to nejsou pure, mi přijde. No to nemusí být pure, čelní sklo nesmí být vůbec zatmavený. No. No ale pure to nejsou. Tak ještě jednou, já vás poučím. Přední čelní sklo nemůže být zatmavené vůbec. Je jedno, jestli to jsou dárčnou kvěnou, pýry, co to je, ale nesmí to být zatmavený vůbec. Takže máte vozidlo nepřizpůsobilé k jízdě nadále. Víte, kolik jste jel? No to fakt nevím. Nejte, přes 100 míl v hodině, což je o papíre. A můžu se ptát vám to, jako jsou tam pure blacky, jo? Jo, radary vepředu i vzadu. Jo, no tak já mu to vyměním v dílně, já tady mezi tím prokopnu toho a pojedem do dílny teda. Tak, pane Black, budete souhlasit s pokutou na místě? Jo. Jsme přizpůsobili v jízdě a dobrý, tak já to přizpůsobili nemám, jo. Dám to kladivo a rozmaď to, aby vytrhni ho a běž hodit do popelnice. Hej, si děláš prdel! Z toho vozidla. No nech to, tak ať to rozbije, ať můžu jet dál. Hej, přijde vám to normální? Co? Je to naše rozbíjet auto přímo před náma? Nevadí vám, že tady lítají ty střepy? Je vám to úplně uprdele? Hmm. Nelítá, jo? Takže byste tady rozmlátil sklo a nic se nestalo. Protože čelní sklo je jakoby celý zpevněný, no. Všichni třetí dneska budeme vidět ve třech. A jak ho rozbil?
normálně, kopne do něj, odklipne se to a pak ho strhne. Ok, a to boční teda? To boční, který je rozbitý. Prasklý. Je prasklý, výborně. Nevadí, tak vyměním okno. Nic, já to nebudu řešit, protože by se to muselo řešit jinak a na to já nemám úplně náladu. Takže vy to máte o papíre, jo? Cože? Takže vy to máte o papíre. Jak o papíre? Hned vám řeknu. Tak, běžte k našemu vozidlu. Šup. Pojďte ze strany ke kolegovi. Tak, máte už něco z trio nebo nebezpečního, no, co bych jsme rádi? Máte ji registrovanou? Nemám, ale nemám ji ještě ani dva dny. Kde ji máte? V pravý kapsa. Nemám ji ani dva dny, já jsem ji koupil použitou. Použitou, to jo. Ale zbrák mám normálně. Jo, vidím. Si úplně vás nebudu řešit. Takže to vyřešíme pokutou na místě v hodnotě 15 000 dolarů, nadále sebrání řidičského oprávnění na 3 dny. Souhlasíte čímkoliv? Děláte se prdel. Ne, nedělám. Lincoln 640. Prosím. Tak, vehicle code 22350, překročení rychlosti na 30 minut v hodině. Nadále vehicle code 24002, řízení technickým způsobem vozidla. Musíte mluvit na mě normálně, ty vole. Tak ještě jednou vám to přečtu. Vehicle code 22000. Já byste nerozuměl, pardon. Takže máte tam překročení rychlosti o 30 minut v hodině, nadále řízení vozidla nepřizpůsobilého k jízdě. To je jako 15 000. No a 5 měsíců. Tak to fejko. To je, že? Úlet. Tak vy jste docela blázen, ty. Já jsem to vymyslel. No já nevím, co. No tak vidíte, tak přestaňte být na mě myslet. Musel. Práci, že... Musel jsem vám vzít. Jakmile osoba překročí ještě jednou, 30 minut v hodině. Vy si myslíte jako, že bez toho driving licence nepojedu? No. No tak to jste teda pěkně na omylu. No tak se otočte zády ke mně, budete omezené 8. svobodě. Tak kolego, vozidlo zabavte. A kolik dní jste mu zabavil driving licence? Na 3 dny. Tak jo. No, tak tady jako... terénní motorka pravděpodobně to si... dva suspekti, jeden měl motorku. A je to tady! No a tak, to je jeden z důvodů, proč asi úplně šerifa nepotřebuju RPG. No nic, takže dámy a pánové, máme tady Terry, CK, je to tady. Nemusíme se rozhodovat, nápeď se mi. Takže nás zastřelo jakoby za to, že jsme chtěli odtáhnout vozidlo na 3 dny. Jo, to dává smysl. To je dobrý důvod, RP. Asi jako... Kante 68, potřebujeme výjezdovou jednotku. Sakra, na mojí lokaci, pravidla jim asi nic neříkají, zbraň je až poslední možnost řešení. Hej kámo, prosím tě, uvědom si to. Já jsem chtěl otáhnout vozidlo na 3 dny. 3 dny. 10-20. Hej, tak to je přece důvod k střelbě na šerefa, ne? Na šerefy, omlouvám se. A postřelecího kamaráda ještě. Hej, 3 dny, co bych dělal bez těch 3 dnů bez toho auta? To je hrozný. A jo kámo, a já žiju ještě. Hej, nebudeme se utáhat karabinu, to je hovno přece. Ty lidi se změnili. Furt je to stejný kámo. Že já ty vole, nenosím M-ku na zádech. Jo. Dělejte. Jo, ty vole, co se stalo? No, zase se klasicky boural. Ne, vlastně, já jsem to... Vy si to pamatujete, spíš ne, vy jste boural. Ne, já jsem chtěl otáhnout auto na 3 dny a on to neunesl, ten člověk. Svedejte se, jedem. Ty vole, jak jsem postřelený! No, boxer byl na tom hůř. Tak jdem, máte bandáže? Mám, ale vám nedám. Tak, buďte hnusné. Já jich mám 20. Já jich mám 50, no tak jsem vám chtěl dát, tak ne. Dělejte. Počkejte. A kam pospícháte zase? Jedu vás odvíst. Nebějte. Zdravím. Nebo co? Má ten kolega toho... Jo, má ho v autě. Je dobrý. A už jsou to? Už jsou na Sunday. Výborně, tak jdeme doma. To jsem věděl ještě předtím, než jste mi to řekl. Se cekáte, leží. Připravte se, je tady střelba. Zase? Jo, tady. Teď jsem vyjel ze střelby, reálně. Ale kde jako? Nechci je tu, já už se nechci kropit. Já se tam asi 10-3. Jo, vidím, pozor, šel by. No ty šest check-in. Právo někdo běží. Beru ho. Hej, co ti je? Okej, musíme... Dojedeme ho, šup. Fukuči, dejte ho po té cestě. Ne, to tady vemte, tady můžete. Lehce to tady vemte, doprava. Však běžel doprava. Já jsem ho neviděl, že běžel doprava. Tady doleva.
Lincoln 18, tak kam ty jednotky u 1013 v Sandy Shores? Vpravo, vpravo! Já ho vidím. 34 v mentálních filmech, vyzval akorát na pozor, pozor! Ten 4, naše IT, minuta. Vystupuju, vystupuju. Zatrcala pozitiv. Stůj! 34 a stůj ti říkám. Zastav se, LSSD. Stůj! Ale ještě responduje taky na 1013. 76, čtvrt. Na prdele! Alama as... No, alam na... Santos. Jo. Kanty 19 a spak down. Šel by dobrý. To zase koupel. Ohněte si. Šel by zabil, přesně tak čete. Šel by zabiják. Teď se mu to nadal. Jo, teď neví vůbec co se děje. Kde mám to zraní? Ty vole na ramen, je levý rameno. Ne, nebudu to vystavit. A Luizo vás to nebo máte přímej. Jo, cože? To nemám v tom ne. No, jako mám tady tu levý rameno, no, jako bolí to, že? Chcete ho ošetřit, máte ho prostřelený, nebo zástřel. No to byste bylo hodné. Dobrý. To máte ošetřený, šel by nebrečte zase. Hej, ale víte, jak to bolí? Můžete, prosím vás. Já jsem naposledy pana Shelbyho viděl, když na něj řval pan Parker, no. Chcete nějak ošetřit pane Shelby, nebo... Ne, nechce. Jo, obvázat to. Nechce, já to obvážu. Neobvazujte mu to, nezaslouží si to. Bohužel, osoba je zraněná, je ne. Tomu povinností. Není, já už jsem ho ošetřil a jako CLS-ko můžu rozhodovat o stavu mého pacienta, takže už ho neošetřujte. Myslím, že pan kapitán je a má to znovu nadaný, bum bum bum, yes. Oni nás to uhasit, ne, tak to je jasný. Vážete mi to, Fukuchi? Už se na to dostal nápas, tak nebrečte, to vám musí stačit. R1, všem. Na jaký vysvětce jsou MSK? Složení. No, tak já vám dám ibuprofen. Však tady byly MSK? Michael je na... Ne, to byly hasiči zase. Ale tady ten... Tady ten... Je by se to přejel normálem. Konti 6 montálních chvíli, mám tady postřelenou osobu. Fukuchi, osobu... Jste ho přejel? Ne, doufám. Fukuchi, tady tuto osobu řešíte vy, jo. Vy jste zraněný, takže si tady sedněte a počkáte na můj převoz. Ano, pane Shelby, že nesmíte řídit. Děkuju. Mě odvezl, ale spíš dialog. Ne, neodvezl. Tak my tu počkáme s ním. No, jasně. Pohlídám pane Shelby. Jo, děkuju, děkuju. Ne. Odvezete ho. Ne, já tam nejdu. Ne, neodvezu nikoho, proč by se mi ho nikam měli odvážet. Ale tak samozřejmě, pokud bude jako rozkaz vyšší od vyšší, že jo? Tak bohužel no. No právě, to musím poslat. A kde je Německo? Mám pocit, že nad náma. Jo? No tak výborně, tak jdeme. Šup nastupovat. Shelby. A co je? Chcete mi se rozkazovat? No já se vás normálně odnesu. Tam 20. To nefunguje. Fukuchi, já vás varuju. No varujte se jak chcete. Dělejte. Vy máte furt u mě vroubek. A ten vroubek vůbec může. Takže vy si za co vroubek? Jo, za co vroubek, když jste mě málem zabil? Jak? Roman, to si vy si to nepamatujete? No. Jo, tak? Hej, proč no, chodí? Kam jdete? K autu. Jste nějaký těžký, šel by byste přibral. Nemluvím s vámi. Kanty 6, ta osoba je ošetřená. Tak nemluvte. Kanty 6, pozitivní standby, 1097 LSSD, Sandy Shore Station. Co jsi to řekl? Co bych řekl? Já vás tam hodím, sedejte. Já vás tam hodím. Kde máte ty zranění? No, já vás tam hodím, sedejte. Halo, Fukuchi, můžeme je? No, asi si musím odvisí jeho suspekta, ne? No tak mě puste, já musím jít na Sandy. Já vás tam hodím, sedněte no, si tak pohněte, ale já mám na Sandy suspekta, jako. Tak já vás tam odvisí. Mi ho na MSK, děkuji. Ještě si stěžujte, Shelby, že jsem vám zase zachránil život, zase po několikátý. Děkuji, pane Fukuchi, že jste mě vtáhl do maléru. Jo, jasně. Já no, ano. To, že neumíte uhýbat kůkám. To je váš problém. Tak sorry, že nejsem Deadpool, ty vole. Vaše deset, tak sorry, že jste ho mnohem sestřelil dřív, jako. Jo, a co já jsem? Jako ten Glock, jako fakt střílí hrozně špatně. No, to střílí, jo. Ale já si tu M-ku brát nebudu. Já ji nechci prostě. Já si ji koně brát budu. No moje modula rana féra. Naschledanou. Mějte se špatně. Please, bohem už. Tak jo, pane Black, uděláme to tady následně. Tím, že se mi úplně nechce věřit vaší verzi, z toho důvodu, že pochybuju, že by riskoval vězení na x let kvůli vám, kdybyste se absolutně neznali. Takže řekněte mi tady na všech místech, kde jste byli spolu. Kde jste se tady původně potkali? Na brigádě. Na brigádě. Víte postal? 796. Mhm. Tam jste se tady potkali. No, byl tam ještě s jedním tlápkem. Okej. Okay. OK, kde jste všude spolu byli teda? Byli jsme spolu na
na jedné brigádě jsem byl, ale to teď nenajdu, kde je. No to nenajdu, kde je. No mě teda stačí momentálně chvíli tohle to s tím, že kolego, vypište tady na pána CPZ report, že momentálně chvíli v řešení a po případě s tím co a jak, no. Okay. Tak jo, můžete jít spát. Dobrou noc.